Tak, já vás zdravím u novýho videjka. My jsme opět, nebo po dlouhý době, vyrazili na trošku ilegál a jsme v Plzni. Tam, kde bylo policejní Ferrari, tak jsme opět a znovu trefili jsme místo. Je to přesně úteska na Rokycanský. Takže jsme chytli super místečko hned na kraji, kde budeme hezky vidět. A jsme tu o hoďku dřív, než to začíná. Místo jsme trefili, vše znovu oznamovali. Takže my se jdeme najíst do Mekáče. Počkáme tu hodinku, kdo sem najde. A půjdeme se podívat na klasicky, jak už je to u Secretu nebo u ilegálu, u všech nočních srazů, na pěkný auta, pěkný holky a hlavně na ten hel, co tady dneska bude. Protože jsme viděli mraky policajtů, viděli jsme už je policajní Ferrárko po cestě, chodějí tu, takže si myslím, že dneska to bude jako fakt ostrý a už některé auta tady jsou, lidi tu čekají. Takže my se jdeme najíst a já se vozu, až se najíme a až se budeme podívat na to, co jsem všechno najel. Jak tam žere? Pořádně. Máro? No? Jakáš nám hranolku. Pořádnou. To není žádná, vole, mám každá tři, vole. To chálu. To tady dobrý kundy. Cože tady jsou? Dobrý kundy. Máro na výletě v Plzni, vole. Tak. Souhlasí jenom, vole. Tak, jdeme se podívat, co tam za tu chvíli, za 3/4 hodiny, co jsme tady. Tak co přijelo, co nepřijelo? A co se tam děje? Jako lidi už tam nějaký jsou, už uvidíme, hodíme pití do auta. Jdeme se podívat na nějaký káry. Co tam všechno bude, ale pocituje to jak svině. Všude chodí. Tak už se nám to sjíždí trošku. Zatím nafta gengy jenom. M5. Jako málo jich tu není, no. Co si budem? Tohle je styl, ty vole, konečně pořádný auto. Pořádný auto, ty jo, konečně. Další. Tam taky jedny. Tak dneska tu jsou fakt jako docela rakety. Rakety. Tohle je opravdu hezký, ty. Dobrý límce. Hele, tohle mi něco připomíná. Kucí, ty vole. Dobře to tam rychtujete. Dobře, dobře, hodně dobře. Grus jak svině. Musí být. My se jdeme podívat, co kde tady máme. Jdeme si to projít po nějaký ty chvilce, co to najelo. Ať se taky podíváme, jaké auta, jestli to jsou strašná, nebo tady budou nějaký hezký kousky. Takže koukejte, potočíme nějaké auta, nějaké komentářky, tam hodíme.
Mustang taky. Klasika, jak to tam ty vole kempí. Ne, hele, jak tam kempí. To natáčí se tu kamerou. Budu ve vlogu. Jako berou to ve velkým, co si budem. Mega, úplně. Tak tohle je dobrý, tohle je hodně dobrý. Tak kolik bodů, kolik bodů? Kolik bodů? Tohle je taky hezký, ale kola libovka. Jako tak tady to jde fakt ve velkým, tady se ty vole staví úplně všichni. Jako ostrý. Tak musím říct, že zatím je to docela bída. Nic moc. Máro, bída je to. Je, stojí to za hovno. Zatím. Zatím. Zatím jo. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme, zatím to jako nic moc. Tohle je hlavní auto srazu, jsou tohle. Jo, to je jako nic moc, musím říct teda. Jako čekal jsem něco lepšího, že tady bude, se pokoukáme, ale zatím toho jako úplně moc není. Že počkáme ještě co najde a třeba při odjezdu bude aspoň nějaký bordel, že budeme mít na co kouknout a bude co řešit. A tak tohle je pěkný, ale tohle je moc hezký. 92 cením, klasika. První takový auto, který docela cením, je tohle Eclipse. Tím tě zdravím, Adame. Borci přijeli na strav v košíku. Taky dobrý. Dělám borci. Opelej v tom koši. Tak už se nám to rozjíždí aspoň, no. Tohle by si dětský sakl, že? Tak tohle je krásný, tohle je fakt hezký. Polský grus. Tady to někam strčte, tamhle třeba, tamhle, vedle toho golfa. Co? Vlogísek. Cirkus. Thank you.
Další. Řekni, že ses nevešel. M3. Tak trochu update. Počkali jsme. Je teďka 21:42. Jsme tu od 6. A jako něco málo hezkýho tu je, ale že by to byl jako nějaký přepal, to říct nemůžu teda. Pokoukli jsme se, policajtů je fakt všude, plno jsou úplně všude. Takže to asi vidím, že to zbalíme a pojedeme zpátky do Prahy. Ale zatím je to takový normální, není to jako žádný nic extra, ale něco hezkýho tu je. Tak abyste měli nějaký update a já se zase vozvu. Co dalšího bude, tak vám ukážu. Se posral teď asi. Ne, ty vole. Tak my to balíme, jdeme k autu, letíme domů, je 10 večer, máme to ještě hodinku domů, takže ať jsme nějak normálně doma, zastavíme se ještě za klukama, zkusíme udělat ještě nějakou řachu a jedeme domů, tentokrát stras úplně nic moc, pokaždý to nemůže být prostě peklo. Takže se mějte, díky, že jste koukali a my jdeme do auta. Letíme pro dnešek domů, končujem to. Takže se mějte, popřípadě lajčík, nějaký koment hezký a mějte se.